Ježíš, ten je krásný. Můžeš mi ho počít, ale na chvilku, jo? Děvčata, podívejte se. Ona, ta dívčí čes, není jenom tak. Ona existuje. A jaký on má oči? Víš, já ani nevím. Když jdete každý den s jiným, řeknou si to mezi sebou. Nedivte se, že se k vám potom chlapci špatně chovají. A co ty jsi mu dala? Já ještě nic, to je blbý, ne? To je blbý. Tomu musíš něco dát. No jo, ale co? Holky se, když pro nás přijdou tancovat. Proč by to nebylo možný, prosím tě? Co pak, jsi nějaký šereda? Je hezký, veď? Ten klavírista. Prosím tě, nesahej na mě, jsi mi odporný, slyšíš? Pojďte chvilku. Ne. Nahoru. Tam si opravdu, opravdu si tam budeme jenom povídat. Co by tomu řekli lidi, co pak je to možné, aby přijela za milou děvčami, ještě ji nechali tady na noc? Prosím tě, ty z toho děláš takovou tragédii. Se tak nic neděje, ne? Jsem tam mohl klidně zůstat. Já ti dám, viď, já tě budu ještě podporovat v tom, aby si spal s holkou doma, to určitě.